my jsme hráči FK Meteoru Praha a hrám stříbrnou skupinu. Nejjasnější gol, který padl, byl asi proti Hradci, že došlo k tomu, takže nakopli jsme míč na Kiwi, na Kiwiho a on to dal z volej, takže se. S trenérama jsme hodně spokojení, máme hodně podpory i od trenérů, i od fanoušků. Zdravím, já jsem si, nikdo se nemůže.